Hej, přes ten slavný most San Francisco. Je to on, doufám, bej, nebo ne? To je jiný ten malý most? Před mapou? Bay Bridge. Nevím. Je to jeden z těch dvou most. Z tří. Ale Dumbarton Bridge. Bo Bay Bridge to je ten prostřední. Bude on. Takže se to vidíš, to jsem si předtím jen všimení. Ostrůvek. A tady to je Golden Gate Bridge. Aha, to je ten slavný Golden Gate. Já jdu potom prostředním. Bay Bridge. Jsou tam tři. Tady je jeden Golden Gate. A teď? Jsme to pro laps, co se vydává za decek. Utočí na hráče. Aj. My nevíme, proč by utočil na hráče, co to je za nesmysl. Robotnety došly. To může mít fatální následky. Zpátky na cestu. Je tady vidíku. Botnet resursy. Střílejou. Jsou to být botnety. Hello, we need an ambulance here right now. We need an ambulance. Look. Super. Přijím do byto. Tak. Dík. Ježiš. Kde je to? Wayne Marcy. Co je to zlatavý? Měkká Intel? Jo. Intel? Jak ji získám? Ten střešek?
И прямо против нас, и по улице. Я не повезаю, за окном sorry, soll das dort nach Hause? Hele, no to scéně nejde. To. Nebej se jak. Promluví ten ten člověk ten dole. Ještě. She didn't even have to do it the first place. She's all like, no, I'm happy to help, really. Mi credo che senza feste. Ma stare per muoversi anche. Pesca, prohledíme lidi, svět pesku. Všechno tu mám promluvit. Taká, kde je? Takže, s někým promluvit a oni tady narazili. Ježiš, tamhle je, je chlapek. Musím si s ním promluvit. Musím. Prosím. Mluv se mnou. Hez, Pinky. Jsem na hlivětka v strmaká. Slaň supervajce. Jak se mám promluvit, proboha? Ben Williams. Nechápu. Jak se nám jako promluvit, já tomu nerozumím. Co mluvit? Kurňa. Si děláš srandu, ne? To je strašný. Si děláš srandu. A tady je zvaní. Vždycky můžu mluvit? Já to nechci unášet. To.
Co je to tam za smajlíka? Scout location is right. Whoa. Přátelský hacker, Josie, Joe, Y-Z-H-N-G. Joe, Y-Z-H-N-G, 368. Dobře. 368. A bad publicity. Prolaps, to se vydává za nás, za nás. Tak v lajku naši všemeno nosí. Tak to hackni. Jo, jasně. Okay, I'm in. Okay, who is this tool? Pinko. This is gonna be fun, but not for him. Taiwan? Tato! Jo? Přebít.
Tak jo, to bylo celé. To nejste, co pojím, příště.